Zabíjej. Ježiš. Čumko, toho kasadina, toho kasadina. Čum, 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 čum. Hm. Fajdo, já nemám ultinu. Umři. Jsem Robadon. Jo, ne, asi. Byl rychlý proces. Jo. Co chtěla? Kam pašuje? Možná budu mít znova týpka. Aha, jsem v druhém týmu. Jsem znova first pick. Jsi znova mám. Hi, kdo to je? Jedno. Ha! No běž jedno, ale. Do chytru. Na multi. Co si? Já jsem zapomněl, že jsem byl. A to je vin tohle. OK, můžem push? Jo, můžem. Jinxu, ty jinxu, ty bude. A je vinval? Ne. Já beru. Out. Hej, dinky. Bylo prostě pro mě, kámo. To co? Ne, asi. Co? To je nevíj, tady byl kill. Jaký rozstřelil lodem. Ghost si zapni. Je takhle. Čau. Jo, aha. Dobrý moment. To bylo jako. Easy pok, kámo, bo easy pok, pok, co? Já si easy pok, prostě zaujou si Darius a přijde se Giovanni, výborně. Trojka. Ty vole. Takže dáme, ne? Já jsem chtěl jen tak. Ale mohl to tankovat. Nemohl. Nemohl, abych to bych třeba zabil, ne? Abych jí zabil, ne? Co máš za problém? 2-0 Lee Sin. Co?
Taky zajímavý play. Haló, haló? Zajímavý. Haló, slyšíte mě? Ano, haló. Aha. Jdeme na sodu, půjdu pok. Kamo, Singer je trošku overbuff, ne? Ahoj. Oni ho nerfovali Singer vlastně, že jo, to je upíčem. Chtěl by se help na medic od něj. Čum, já jdu tady. Jdu, já jdu. Ten blitz nemá bofy. Jdu. Okej, já to vidím, dem, go. Stravíčko! Knock up! Oh yes, man! Zdravíčko, mějte se. Beku. Sinjer, čekej, pojď až, jako kdy budeš mít čas, hele. Mám 30 vteřin, už mám. To mě baví tohle. To na to stěhu. Pojď, dej si na čas, to je jedno. Hele, říkej, jak budete mít čas. 18 vteřin. Ale hoši, jak chcete? Já věřím, já jsem na cestě prostě, já už to neodložím. Jo? Tak jo. Jo, takhle tam drž, to je ono, přesně to je ono. Tady kři, to je ono. Ano? Jo, pojď. Jsem tu skoro. Focus jinx. Jim ubělej ty životy. Co je? Co jim je, hoši? Moje jinx. To je svině. Já se nemůžu jíbat. Co? Prosím, vyhraj to. Prosím. Já jsem ultil by the way. Já nemám ulti kubíku. Co jsem? Tohle je bez ruku nebo co? Ten zakám od tak ketrče. Ty vole. Mám se půl životy, aby. Tak jo. Jenom zakám. Jsi vlastně počkal, ale... Our panic flash. Nám tipí? Je, to by bylo krásný týpík, jo, škoda, že ho nemám. You coming with me. Honka. Ty máš double kill z Garnera. Use lesáka. Zdary. Čau, ves. Měj se. Zalaglo. Já si myslím, že skoro celou turetu na level 8. Co je to? No, to je Zdary!
chodit, dobrý, dobrý, dobrý. Ty vole. Zabij to, zabij to! Ty vole, kvo. Pičovina, vole. Ne. Okay, I see. Oši, já mám smite, ale jde to. Okay, I got it all. Ještě někdo? Ty? To. Dej mi. Byl jsi ve stanu prostě. Jsem to spamoval. Show me the silas. Kamu, tady bude? 100% ne, tady. Health increase become 100%, aha. I knew it. Aha. What the fuck? Evil. Já ho mám, počkej čum. Mám ho. Oh! Já ho mám, počkej, pojď. No, dej mi jako. What? Zábavný hrozně. Co děláš, prdel, ne? Tak si prdel. Posumo. Acept, aha, musím tady kliknout acept. Ježišmarja, ježiši na kříži. Jsem v obou. Máš tak, Máš tak. Máš